podle mého názoru jak si tak parazituje na hudbě, jo? Díky, já jdu dál. Prosím tě, zavři si dveře, protože to opravdu jako tuhle muziku nemusím. Díky, já jdu dál mým svědomím. Díky, já jdu dál, nic nebolím. Díky, já jdu dál, nemám proč bych stál. Tak se to snad nedělá, jen mě nechý, tak budu za chvíli sám. Zpíval, sklidil frenetický potlesk. Nadšení zavládlo ve vaší duši? Mám vysklo v ústech úplně sucho. Dobrý, nebylo poznat, bylo to dokonalý. Chcete se napít? Ne, já to vydržím. No, mám pro něco skoč. Nebo vydržíte? Vydržím, dobrý. Vydržím. Rozmluvte to. Budu se snažit. A počkáme, nadělejte si sliny. A hajdy už dnes, jo, čerstvě. Ježiš, děkuji. A já zase nic. Lepší? Už je to výborný, výborný. Ještě jednou, výborný. Prosím tě. Ne, výborný. To je pro vás. To vypijou, nebo co? Děkuji. Já vám koupím. No. Dobrý? No. Tak ještě jednou naposledy. Hej. Ne. Klidně to doraste. Já potom zase musím pořád chodit. Tak já počkám. Ne. Ale to bylo to bezvadný. Odkud jste? Jsem z Tlučný. Tlučná je kde? U Plzně, západně, 11 kilometrů. Chodil jste školu, vystudoval jste nějakou školu? Průmyslovku dopravní. Dopravní průmysl. A dělal jste to? To víte, já jsem výpravčí vyučený. Stál jste na poradně s plácačkou. No. Takže vláčky, to bylo vaše hobby takový, i doma? Taky jsem měl taky kolejště. Měl jste vláčky no, doma? No, dvě mašinky, jednu parní a jednu motorovou. Fakt, jo. A doma jste... A 8 vagonů ještě jsem zapomněl. A měl jste tunely a mosty takový a klečel jste u toho udělal. Já to měl na Valendě, abych se nemusel klečet, tak jsem to měl jako vejš. Bezvadný. Že jste to u toho nezůstal. Co děláte teďko? Ne, teď jezdím základňákem. Základňák. Je to lepší? No, nejsem pořád na jednom místě. A líp to si paneš u dráhy, nebo? Já nevím, jaký jsou tam poměry, ale jsou v dluzích, takže vás možná. Hrajete na něco? Nehraju nikdy. Jsem neskoušel. Ani jsem to nikdy neskoušel. Pro jistotu. A že vám to tak šlo? Bezvadně cítění, jako máte super. To mám po dědovi. Děda byl muzikant. Ten hrál na všechno. A opravdu na všechno. Pak takže jste to po něm zdědil? Tato podědila mamina. No. No, ta hrála housle. Teta, my jsme taková hrozná rodina prostě. Jo? No to není zatím nic hrozný. Na piano, na kytaru, no. Dobrý. A děda je vyvážel, jako různě je vozil do Prahy na hrad. Ukazoval, jo? On je opravdu vozil na hrad, no. Je, ukazoval. A vy jste to po něm zdědil všechno, to hudební nadání, akorát chyběl. Já něco řeknu, no, můžu. No, on normálně vyvez až k Zápotockýmu na hrad. Co tam dělali? Zaspívali mu nějakou budovatelskou a dostali diplom a jeli domů zase. A to ještě jeli na černo, protože neměli na lístek. Neměli na lístek, tak jeli na černo.
Komu se to podaří jedna černovlakem zaspívat za Potockým mostem? Zkuste to dneska jedna černou zaspívat našemu prezidentovi. No, to nevím. Máte doma nějaký zvíře? No, kocoura. Kocoura, no. Kocoura. Jste kamarádi spolu? No, jsme. Když je nažraný, tak jo. A vy, když jste nažraný, tak si... No, ne. Já jsem někdy takový prostořekej, ale zase rozumíte si, že jo, když on dostane, vy dostanete, sedíte, koukáte na sebe, jo? No, on leží většinou. Vy taky? Já neměl špatně, já musím stát. Když se přejíte, tak musíte stát, protože vám špatně. Přesně, to jste výjimka, většinou se leží a tiše se hubne. No ne, já ne. Ne. A kocour a vůbec kočky jsou jináčí zvíře. Není to pes, na který uděláte, pod sem on přiběhne. Ale zase, když je kočka v bytě, tak tam vláde, ona třeba nevyleze někde, ale cítíte, že tam je duch toho zvířete v tom bytě. No, to je to příjemný. Je tam. Tak to vám to přeju. Přijdete a čekáte, kdy na vás vyskočí, aby se s váma přivítal. A jistě. To já přijdu z práce, on za mě udělal mňau. A já vím, kde leží. Je to pořád lepší, no jistě. Je to pořád lepší, než přijdete a vyskočí na vás žena vlastně, že jo? No, ano. Lepší kocour, že jo? No, to je lepší. Opravdu. Hlavně nic neříká, že jo? A zase odléze. Tak, přesně. Jste ideální. Vaše soužití s kocourem já vám přeju. Honza Holek, děkuji vám. Tak bodujte. Pan Honza Holek zatím tajný. Neříkáme? Výborně. Jdeme na to. Míro, začni. Kocour a Honza Holek. Tam není co dodat. Ten kocour mě dostal teda samozřejmě. Ale musím přiznat, že mě dostal především interpret, protože Já to mám strašně rád, když přijde takový člověk, takový jako trošku nenápadný, jako jo, není tak jako, a ty to najednou rozbalí a člověk jenom, takhle jsem se musel v první chvíli zahnout, až, protože to byl takový nápad, že to jsem málem neunesl. Mně se to strašně líbilo, je to prostě perfektní mauta 7 bodů. Sedmička, Míšo. Já umím počítat, jo, ale fakt tady znám jenom jedno číslo. Na profesionální závěr udělej, Heidi. No, já mám strašně ráda dobrý zpěváky, kteří jsou i komiky. Počítáme 3x7. Takže pan Honza Holek prozatím 21 bodů. Výborně.